Řekneme si, jaké budeme potřebovat pomůcky. Tak vidíte, že na stole je toho hodně. A já bych ráda řekla, že budeme potřebovat jenom tušku a papír, ale není tomu tak. Docela se vyblbneme v tomhletom kurzu. Takže na začátku opravdu budeme potřebovat tušku. Může být jakákoliv, může být takovéhle progreso. Já dávám přednost měkkosti 4B až 8B a obyčejný papír, skicák, prostě kreslící skicák, na kterém si budeme ukazovat základy anatomie a různých poloh oka a vysvětlovat spoustu věcí. Na to nám stačí úplně tedy černá tuška a bílej skicák. Potom půjdeme do kresby rudkou, takové té renesanční kresby, a to si vyzkoušíme na balicím papíru, to je jedna věc, a pak budeme ještě pracovat s papírem s hrubší strukturou, což je můj oblíbený papír, který se jmenuje Fabriano, nebo značka Fabriano, druh Tiziano, a ten papír se mnou krásně spolupracuje svojí strukturou. No a budeme k tomu potřebovat rudku, bílou křídu v tušce, tušku Negro od Kohinoru, případně černý úhel v tušce. Taky využijeme. A když už jsme u těch rudek, tak tady je červená tuška nebo rudka od firmy Conté, která je zajímavá tím, že není mastná, protože ty naše rudky jsou všechny mastné a proto je spojují s tou mastnější tuškou Negro. Když to ta tuška Conté se dá krásně kombinovat se suchým úhlem. Obojí je suchý materiál. Tak. Když mám teda tyhle ty rudky, tak k tomu určitě využiju roztěrky, papírové roztěrky různých tlouštěk a ještě pracuju se silikonovou roztěrkou. Tahle je špičatá, opravdu dělá velmi intenzivní čáru. Právě, že můžeme u tohohle materiálu, u toho povrchu Tiziana pracovat jak s tou hrubou strukturou, tak s roztěrem, tou děrkou, tak vlastně s intenzitou tady té syntetické roztěrky. Co budeme ještě potřebovat? Plastickou gumu, bez té se neobejdeme, a gumu v tušce Kohinor, která je měkká a krásně vybírá do detailu. Tak to by bylo ke kresbě. Ještě tam je kresba pastelem a tam použijeme některé odstíny z pastelů v tušce a možná, že se nám budou hodit hnědá, černá, pár odstínů z těchto pastelů, soft pastelů, které můžou být od Kohinoru nebo od jakékoliv jiné značky, jedno jestli jsou hranaté nebo kulaté. To by bylo ke kresbě a nás ale bude čekat i malba. A máme tady malbu na plátno, což je vlastně finále tohohle kurzu, takže budete potřebovat plátno. Čím větší, tím lepší. Záleží samozřejmě na vás, jaké si vyberete. Já jsem pracovala s plátnem, které je obdélníkového tvaru, 50 na 60, ale může to být klidně 60 na 60, nebo i větší. Opravdu záleží na vás, jak velký obraz si budete chtít namalovat a nebo prostě pořídit. K tomu budeme potřebovat akrylové barvy. Já pracuji s barvami PBO, poměr výkon cena. Já jsem s nima moc spokojená, takže věřím, že budete i vy. Některé odstíny, ale vidíte, že jsou od jiné firmy, protože PBO
Je nevyrábí tělku, mám to Amsterdamu a stejně tak bělobu zinkovou míchací, protože u PBA jsem našla jenom titanovou bělobu. Možná ji vyrábí, ale v obchodě jsem ji nenašla. No a k tomu budu potřebovat štětce a na akryl používám takzvanou syntetiku. Prostě akrylové štětce jsou syntetické štětce. Vlasové byste na tom zničili a štětinové štětce jsou pro naše účely zbytečně hrubé, dělali by hrubou stopu. Tak, to je k malbě všechno a ještě tam máme akvarelový obrázek, takže si ještě připravíme věci na akvarel. K malbě akvarelem budeme potřebovat akvarelový skicák nebo jednotlivé akvarelové papíry, ale akvarelový skicák je praktický v tom, že je lepený a už se nemusíte zabývat fixací papíru na podložku. Takže akvarelový skicák, akvarely, stačí školní, anilinové barvy případně, to jsou intenzivní barvičky, zase silikonové štětce a nádobku na vodu. To je asi všechno. Ještě se vám bude hodit fén na sušení, na urychlení vlastně sušení, abyste nemuseli tak dlouho čekat. A ještě tady stojí jedna lahvička, kterou jsem zapomněla představit, a to je retardér do akrylových barev. A není to ředidlo, jako třeba u olejových barev terpentín, ale je to zpomalovač. Čili akrylové barvy stačí úplně, když budete ředit vodou, ale když nechcete, aby vám tak rychle zasychaly, nebo chcete dosáhnout větší pojivosti barev, tak k tomu slouží ten retardér. Dokonce se mi osvědčilo, když zapomenu vymít štětce, že se mi pomocí vlastně toho retardéru i podaří ty štětce vymít. Jinak akryl, jakmile zaschne, tak už je nedobytný. Dá se trošku vylámat, ale už ho z ničeho nedostanete. Pak je tady ještě na stole pár drobností, o kterých jsem nemluvila. A to je třeba tohle drobné ořezávátko Creta Color, s kterým v poslední době jsem asi nejspokojenější a skutečně ořezává hlavně tyhle ty uhly a rutky v tužce, které jsou jinak velice lámavé a dají se ořezávat jenom nožem. Jo, takže Creta Color ořezávátko. Místo palety na akryl tady mám takovéhle plastové misky, můžou být jakýkoliv tvar. Můžete mít samozřejmě akrylovou paletu, ale tohle je levné, použijete to, vyhodíte do koše, je to za pár korun. Lak na vlasy mi tady ještě stojí a to je na zafixování pastelové kresby a uhlu. Pravítko, to je taková pomůcka ke zvětšování. Plastická guma, to určitě znáte. A nějaká mistička na ořezávání. A to je, myslím, všechno. Tak já se na vás těším v dalším díle.